základním smyslem smlouvy TTIP, jak to vidíme v těch historických souvislostech, je vytvořit prostor pro nadnárodní společnosti tak, aby jsme zvýšili, nebo aby ta smlouva zvýšila jejich konkurenční potenciál. V praxi to znamená, že pokud ta smlouva TTIP bude schválená v tom rámci, jak ho zatím známe, že nadnárodní společnosti vlastně získají větší práva, dostanou se mimo justiční systém, budou mít zvláštní vyjednávací systém, jak jednat se státy a jak vyžadovat své ekonomické zájmy. Může se stát, a jako zatím ze všech těch zkušeností, co máme z podobných smluv, to tak vyplývá, že to vlastně bude snižovat zaměstnanost, přestože ty velmi akademické a velmi problematické studie mluví o tom, že by to zaměstnanost mělo zvýšit. Zatímco jsme viděli, tak se nikde v rámci takovéhle smlouvy nepodařilo zaměstnanost zvýšit. Vždycky to bylo naopak. Vždycky to bylo tak, že ta smlouva zhoršila zaměstnanecké podmínky. Můžeme se podívat na americkou smlouvu s Koreou, s Filipínami. Jako samozřejmě oni říkají, že Evropská unie má lepší vyjednávací pozici, ale tyhle smlouvy mají jeden jediný smysl. Podpořit zájmy nadnárodních společností a není vůbec žádný důvod se domnívat, že pokud by tomu bylo jinak, tak by ten velký kapitál na to měl zájem. To jsem řekl, obchod mezi Spojenými státy a Evropskou unií je v tuhle chvíli na odpovídající úrovni. A pokud bychom měli něco řešit, pokud by ta smlouva měla něco řešit, tak především by měla řešit ochranu spotřebitelů, to znamená omezit moc nadnárodní společnosti, aby prodávali neznačené výrobky, omezit jejich možnosti, aby porušovali lidská práva, omezit porušování práv zaměstnanců a vyřešit tyhle ty věci. Samozřejmě dalším velkým úkolem by mělo být zajistit to, aby taky platili daně ve státech, kde využívají tu danou strukturu, což právě u těch velkých společností je velkým problémem. Takže tohle, pokud ta smlouva by měla řešit, tak by to bylo dobré, ale tohle v žádném případě od toho nemůžeme očekávat. Proti TTIP můžeme dělat to, co můžeme dělat při každém podobném vyjednávání mezinárodním. To znamená dát jasně najevo našim politikům, že si to nepřejeme a zrovna tak se podle toho chovat i v našem spotřebitelském chování. To si myslím, že je základ.